si asi další videa a dneska tady mám další mapu s názvem Test of Skill. Což by měla být mapa, ve kterých bychom se měli nějak jakože otestovat, jaký je náš skill v Minecraftu. Což můj bude asi tak jakože podprůměrný, takže už to vidím, jak to bude nejvíc nejhorší, to je hrozný. Nicméně na začátek já tady musím vypnout ten déšť, protože mě to fakt jako štve, já nevím, já nesnáším déšť v Minecraftu. Já to hrozný bordel. Nicméně, abych vám tady ještě na začátek upozornil, v této mapě je to udělané tak, že když umřete, děláte všechno úplně totálně od znova. Podle mě by mělo by tam být nějakých 10 levelů snad, možná, já nevím, asi tak nějak. A prostě měli by nás otestovat, jako jak jsme v tom dobrý. Takže ty kráso, jestli umřu a něco podělám a budu to muset dělat celý od znova, já tady budu má rageovat, to bude na prd. Takže doufám, že se těšíte na to, jak tady budu rageovat. Nicméně, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo řekněme, já nevím, 1000 lajků, byl by to vážně super, tak a jdeme se do toho dát. OK, welcome to test of skill, ready? V 5, 4, 3, 2, 1, OK, jsem ready, wow! Dobře, tak tohle bylo teda jakože první testíček, jakože prostě jestli přežiju pád, dobře, musím se na to připravit lidi. OK, pojď, musím pod sebe hodit vodu. Proč se ta voda tam pode mě nehodila, díky, já jsem normálně kliknul. Make DMLG mi to nabíže, OK. Je možné, že ta voda je, abych jí dal jenom tady na ten... Jo, přesně tak, je to tak. Nechám teda jako, proč to takhle udělaný, abych to dal jenom sem, ale dobře. OK, next test, don't click until openers, I'll finish, OK. Já jsem tady sám, takže bohužel. Dobře, my tady máme nějaký parkour. Sakra, tak to není dobrý lidi. Jestli tady hned druhá věc je parkour, ale dobrý, počkejte. Já moc neumírám, protože tady mám ještě k tomu peaceful. Díky bohu za to. Teďko už jenom stačí, když přežiju tady tu lávu a bude to v pohodě. OK, to jsem přežil a můžu se do toho dát, takže... Vážně? OK, jsem zvědavý, jestli tam schválí ta voda. Už tam je voda, takže to v pohodě. Teďko už úplně v klídku a na pohodu. Ježiš, zase jsem spadnul do lávy, nádhera. Ježišmarja, proč? Hej, mně přijde jako kdyby tam byl ten, jak kdyby tam byl nějaký blok nade mnou, že jsem nemohl vyskočit, protože já jsem tam vždycky dával space a prostě jsem zhebnul. Nevím proč. Proč mám furt tu jedničku přes celý dobu, už nemám jedničku. Dobrý, já zase spadnu do lávy. Nemůžu prostě tam normálně spadnout. Já vím proč, ona vždycky mi chytí ta láva, ona už jako prostě jak se malinko dotkne do té lávy, tak vás to začne zabíjet. Prostě to fakt jako nesnáším, jestli by to takhle bude zabíjet celou dobu, tak jako soráč, to nedopadne moc jako dobře, schválně. Hej, zase jsem to nedal, děláš si ze mě legraci? Ha, oh my god, jsem tady na tom, nice. Dobré, už jsem i tady, počkám si a, oh, jsem dál. Sláva, sousend, pojď, aha. Yes, lidi. Další, jsem v dalším, dobrý, dělal jsem ten parkour, nádhera, OK, co máme tady, my tady máme podle mě na 100%, že musíme dostat ten redstone sem, ale to musíme udělat, dobře, nějak zajímavé, tohle to musím dát sem a tohle to musím dát na 100%, sem tohle to musím přitáhnout sem, dobrý, next test, only press if every player has finished. To jsem už udělal, dobře, jsem tady sám. Click the correct button, musím teda stisknout správný tlačítko. Vážně! Jenom kvůli tomu, že jsem zmáčknul špatný tlačítko, tak tady zase musím dělat všechno od znova. Děláš si ze mě legraci, jestli tady umřu na tu lávu, tak mi tady pak jako asi jebne. Dobrý, zatím přežívám. Dobře, takže tady vím, že tohoto tlačítko je správný, fajn. A my tady máme dropper lidi, aha. Takže dropper lidi, OK. What? Děláš si legraci, já jsem čekal, že bude nějaký dlouhý drop a než takovýhle krátký. Na to jsem má, že tady čekal takovou dobu. To si nějak sadu, ale koukám, že ten tvůrce mapy tady má 37 smrtí, takže to zase není ještě tak špatný, že mám 10 smrtí, co? Nebo já aspoň to doufám, jako doufám, jestli to je špatný lidi. Ne! Zase! Koukám, že ten blok je tamhle dole. Dobré. V pohodě. Tam je ten button. Yes! Button! Bože. Tam jsem viděl, že byl zase nějaký další dropper, akorát, že jsme dostali kbelík vody a jak si prostě museli jsme ho zase položit pod sebe, no to bylo, ježiši, už zase. OK. Pojďme to. Wop, hej. Těch si se měli graci, ne?
Jako vážně, jak já to mám teďko asi zmáčknout, bože? Jak to mám zmáčknout? Hej, počkat. Dobře, takže na tohoto lidi, já se dám bohužel game mode. Nechci prostě to dělat zase celý vozovo, jenom kvůli tomu, že tady bug mapy. Tak, tady jsem si krásně dal prostě zase ty věci, jenom jsem vyjel nahoru, tady jsem dal zpátky to dřevo a prostě jdeme to udělat znova. Wop! Počkej, tady je někde ten button, dobrý. Jak jsem to pod sebe dal? Kam jinam bych to měl dávat? No já jsem to pod sebe hodil. Dobrý, dal jsem to, potkat, dal jsem to, důvodu si tady počkou momentálně kam dáme víc. Protože, sorry, prostě, to je nutnost. Dobře, tady máme teda click this when opened, jasný. Yeah, goodbye, tak, just kidding, you should have seen look your face. Ok, dobrý, next level. Ok, back to spawn. Já jsem to udělal. Dobře, přijďte konec. Lidi, já jsem to dal rychleji jak tvůrce mapy. Vážně? Tvůrce mapy to dal za 37 smrtí. Já jsem to dal za 14. To je dobré. I když možná jako druhou možnost, nebo hamce to dal nějaký za 8. Nevím, to je nějaký zvláštní. Nicméně lidi, tohoto je teda konec mapy. Já jsem teda čekal, že tohoto bude trošičku delší mapa, ale nevadí. A nicméně v této mapě teda jako, této mapy jsem si hodně užil, teda jako, opravdu, musím říct. Hodně jsem si zarageoval tady, a jinak v pohodě, jinak v klidu. Ok, thank you for playing my map, you have successfully beat this skill test. Here to view the map, počkej, já zase musím dát asi weather clear, jinak mi tady asi z toho jebne. No a počkej, proč mám tady golden apple? Zvláštní, nevím proč, ale dobře, můžeme se kouknout na celou mapu, ok. Back. No, vypadá zajímavě, je tohle celá mapa, jo. Jsem čekal, že bude nějaká větší, ale nevadí. Ok, můžu se vrátit zpátky, no a teď se můžu vrátit na spawn. Dobře lidi, takže to asi tak nějak všechno. Lidi, napište mi do komentářů vaše score, jaký jste dali, kolik jste měli smrtí, protože mě to celkem zajímalo. Nicméně, to bylo asi všechno z těch mapy, doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se kdy příště u dalšího videjka. Tak jo, čus!